Já jsem Marek a ukážeme si kouzlo takové na úvod mého kanálu. Takže Kali potřebuje 21 z balíčku a já je také budu vyskládávat a vy si v duchu vyberete jakoukoliv kartu z jakéhokoliv sloupce. Tak, jelikož já ta diváka nemám, takže si vyberu třeba, já nevím, třeba dvojku pikovou, takže karta je v tomto sloupečku, takže tento sloupeček půjde na prostřední místo, takže karta si dá takhle a tahle hromádka půjde do prostřed. Pamatujeme si teda dvojku pikovou. Uděláme to znova a vidíme, že dvojka piková nám zůstává ve sloupci tady, takže opět to půjde do středu a uděláme to ještě jednou a naposled. Teď vidíme, že dám dvojku, takže dvojka je opět tady. To bude opět prostřed. Tak. A teď já karty otočím a budu dát takhle a 11. karta bude naše karta. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Je to naše karta, trik je automatický a všechno by vám mělo být, jenom se řiďte tak, jak jsem to já dělal. Tak děkuju za slednutí a příště zas ahoj.